Objímáš stromy a víš, že ti můžou předat víc, než si dokážeš představit? Stromy nejsou jen dřevo na zátop. Jsou to bytosti plné rád, které čekají, až jim začneš naslouchat. Ne ušima, ale uvnitř, jako myšlenka, obraz nebo pocit. A pak najednou víš pravdu, která v tobě byla celou dobu. Já s nimi strávil přes 5000 hodin. Naučil jsem se techniky, jak se stromy skutečně spojit a celé to jsem sepsal do knihy Komunikace se stromy. Tahle kniha vás naučí krok za krokem, jak slyšet stromy. Nejen je obejmout, ale opravdu je slyšet. Jejich rady, jejich sílu, jejich ticho. Klikněte na odkaz bio nebo na stránkách www.terapie-se-stromy.cz si ji můžete objednat ještě dnes a už při příští procházce můžete zažít, co to znamená opravdu cítit a slyšet stromy.